Čaute lidi, vítejte u mého nového videa z kanálu FSCube a dneska si ukážeme, jak budu hodnotit tuto kostku Mini Thunderclap 6 cm. Tak se na to můžeme rovnou vrhnout. A co tady asi máme? 4x4x4 kostku. Ještě tady je ten plánek, že jo? Tak jo, můžeme začít. No tak, co bych jako první hodnotil, tak asi to, že má fakt hodně pěkné barvy, také tmavší. Co mi to můžete vidět, třeba u té modré, tmavá, červená, zelená, oranžová, žlutá. Určitě doporučuji kupovat. Jo. Stojí nějaké 400. A ještě o něco lepší je Woshue. Nevím, jaká je to teďka ta, ale to najdete určitě. No. A co je tak dalšího u toho, tak že má dobrý corner cutting. Já vám to ukážu, co to složím. Takže to má tak jeden dílek. Jo, jeden celý dílek, možná 1,5 zkusím. Ale ten už nejde. Taky jeden. Jo, jeden jde úplně v klidu. Yep. A je to teda rychlá kostka. Skládá se dost rychle. A už se to teda snažím se naučit. Je to dost těžké, to 4x4. Ale tak asi no. Pak, že to utahování je takové, že já to vyndám. Dívejte, že tady je taková jedna mřížka, to je jenom tady u tohohle dílku, že když se podívám na druhý, tak tady už to nemám tu mřížku a tady to mám tu mřížku, no. To je asi proto, aby se to lépe otačilo, nebo já nevím. No a vzhledově je fakt krásná. Doporučuji kupovat. Tak jo, toto je stickerless varianta. Není to, je to bez samolepková. Mně se líbí dost bez samolepkové, protože my se předtím ty nálepky zařezávaly do nechtů a to docela bolí, jo. A asi tak. Rychlost této kostky je, jak už můžete sami vidět, dost rychlá. Jo. Jsem to ještě promazal a je to fakt, že neovladatelné. Nedá se to vůbec ovládat. No a tak to asi smažu tu vodou. No, dívejte, co umím. To jde i u 3x3 kostky. Jo, úplně lehké. Jo, vypadá to, toto se mi líbí nejvíc. No a co tady máme dál? Tak jo, dílky, jak vypadají. Vám to hned ukážu, doufám, že se mi to nezničí, protože už se mi to zničilo a nebo nezničilo, ale že jsem to musela dávat zpátky. Tak vám ukážu aspoň tento středový dílek, tu okrajní. Vidíte, že to tady má taky půl dílek. Půl dílek, že to nemá celé, ale jenom půl. Jo. Je to také složené, no. A jestli se podíváte dovnitř, tak asi tak nějak. Tady to má samolepku takovou, té firmy. Jo. A tak no. Thunderclap. Jo. A tady vidíte, že ty rohy jsou také ostré, nebo ne, jsou trošku zakulacené. Jo. Jsou také zakulacené a tak co tu máme dále? Jo. A tato kostka, která, jak už jsem říkala, dost pěkně. Můžu vám ukázat nějaké vzory, které na tom umím. Jo, fakt jo. Pěkné. To se mi to líbí. Jo, a toto bude pro toto video asi vše. Dejte tady 10 lajků, abych věděl, že vás to baví.
natočím, když tak další videa. Dejte odběr, už se blížíme k 10 odběratelům, už mám 8 odběratelů, tak dejte like, popřípadě odběr a asi